Uvaděč! Holky, držte ho, vej. Držte ho, vej. Výbor. Nahlas. Nahlas. Ale jak si dohodnečky? Já jsem ti říkal včera půlku jednohodou. Ondrášku, půlku jednohodou. Nic. Půlku. Tady já nevím, podívej se, jak vypadá. Nechci vypadat jako on. Nechci, abys vypadal jako my. On pak hovno dělá, jo. Tamhle mi běhá s malákem zádu, to bych se z toho posral s prominutím. Já bych je nakopal do prdele oba. Jako, nechci, jako, ale nech si tam 10, no, protože, ale tak preventivně. Pojďte. Trenére, nemáte tlačenku. Jenom, manžel to musí doma. Co tady? Ondrášku, já nevím. Venco, pojď si s tou pojď taky, Venožku. Pojď taky, Venožku. Pánové, dáme si třetič. Mám vás postavit do Ačka, aspoň na druhý poločas, jo. Nechám vás za to, výborně chytáš, jo, ty tam hovno děláte. Jedeme, tady řepy, jo, pana. Jedna dolů, pořádně, protáhně, kam přijde, kočka? Nahoru, dolů. Kde máš zub, co? Co jsi dělal? Držko tam. Co jsi dělal s tím zubem? 10 kliků a ty je, pojď. Na zem. Je. Menco, jsou kliky. Dolů. Odno! Řepy, jedu řepy. 2. Protože řekl, bych si skončil. Makej. A ty ne. Kde je Kučera? Kučera! Pojď pro Kučeru. Ježiši, voda! Dělej! Jsi kastal. Ahoj, vedí se. Tu do mě. Ty dáš papír, že to? Douží to. Dělej, to. Ty běžky. Ondro, ale ty mi tady jezdí, ty třepy. Nechceš pomoct, vidíš na to, nebyl jsi na skutek, co včera viděl. Nekeci, že jste utekli, neslávky. A pojďeme do těho cvičny. Ty tady jeď zatím. Já ti dám 3 dolíky. Počkej, ty běž do toho cvičny, pokruj, Matěj. Já vám dám. Tak bych nešupal, takže soustředění to musí lítat tohle. Já ti dám 3 rohlíky. Budeš mít půlku, oběd nebude. Já to tady, to já nemám na to nejde. Ty si tady do kliku, kamaráde do kliku. Odboru, vole, šanci na nohu. Jde do kliku. Včera, jak něco, tohle jsou kliky. Mám ti to předvík, dívej. Já ti to rád nevztíkám. Tohle jsou kliky, je? Taky, Bodovička ten taky cvičí někde, možná já se jdu zkontrolovat, ty tady jedeš, pak dokud nepřijdu zpátky, jo? Tak já budu, ne? Ne, ujmala. Ruce natažený. Jedno królíka, Ale protože už ty nezahraješ, ty vole. Já to chtěl říct. Já tady chlap z tebe vyfotím, kamarád. Já ti dám věcí z maláky 50. Jeď, ale.
piči.